Ahoj, tohle jsou Pocity, podcast, ve kterém se s Máří bavíme o všem, o čem se nám zachce. Já jsem Wendy, Máří vidíte vedle mě, bohužel má dneska také horší připojení z hotelového pokoje, takže pokud se nám to teďka bude sekat, tak se předem omlouváme. A jak jste si možná všimli, nebo doufáme, že jste si všimli, tak začínáme trošku jinak než normální. A to proto, že díl o právu nebo o právech na potrat jsme pro vás natáčeli už asi před měsícem a půl a v dobré víře toho, že se v Americe nebo teda ve Spojených státech nestane to, co se tam stalo v nedávné minulosti před pár dny. A my cítíme nějakou potřebu se k tomu vyjádřit a doplnit nějaké informace k tomu dílu, který už jsme teda natočili před nějakou dobou a vyjádřit nějaké svoje pohnutí, možná nějaké své pocity. Nějaké své pocity a nějaké své za mě až znechucení z toho, co se v USA aktuálně stalo. A vzhledem k tomu, že situaci v USA v tom, co vás čeká teďka v pocitech, zhodnocovala Máří, tak jí teďka předám slovo a ona případně ještě doplní a tak nějaký update, jak je to teď a co se bohužel děje. Ráda bych přišla s nějakýma dobrýma zprávama, s nějakým happy endem, ale to se bohužel dneska nestane. Takže v pátek 24.6. se stalo to, co jsme doufali, že se nestane. Ano, Wendy? Tím spíš. Jo, pardon, já jsem z toho tak konsternovaná, až jsem pít zapomněla a to je co říct. Já mám huga. Takže já mám vinný střih, teda, protože víno by mě asi položilo v těch teplotách, ale připijím si na svobodu jednotlivce, na svobodu žen. Na možnost rozhodovat o svém vlastním těle a o svém vlastním životě, anebože. Na ženská práva a snad na lepší řízky. Ne za lepší řízky, ale za lepší zítřky. Ale na lepší řízky si určitě také s námi lidé připijou. No, takže. V pátek 24.6.2022 nastala situace, o které jsme všichni doufali, že nenastane. A to tak, že nejvyšší soud Spojených států americký zrušil předchozí rozhodnutí ze 70. let. Příští rok by tomu bylo 50 let, co platil ten zákon. Zrušili ústavní právo na interrupci. Co vedlo k tomu původnímu rozsudku a tak dále, to se dozvíte v průběhu toho dílu. Teď bych chtěla dát jenom ten update, abyste se jako netěšili. A že prostě tohleto je situace, ve které teď jsme. Například, já nevím, jak se to čte, já budu říkat Guttmacherův institut, což je neziskovka, která je zaměřená, americká neziskovka, zaměřená na... Jestli je to v angličtině, tak Guttmacherův, ne? No, ona se to píše právě německy, ale tak řekněme, že Guttmacherův institut. A je to neziskovka zaměřená na osvětu ohledně sexuálního a reprodukčního zdraví. Ať očekávají, že interrupce budou zakázány ve 26 státech amerických, což je nadpoloviční, nebo to je jako přesně polovina v podstatě, ne, mám pocit. A podle jejich dat bylo už v roce 2021 zavedeno 108 omezení napříč Spojenými státy a oni upozorňují na to, že žádné z těch omezení nestálo na zdravotních důvodech. Naopak všechno to bylo o prosazování konzervativního světonázoru a o kontrole nad obyvatelstvem. Specificky nad ženami samozřejmě. Mezinárodní organizace pro reprodukční práva poukazuje na to, že se zákaz disproporčně dotkne znevýhodněných skupin, etnických menšin, LGBT plus lidí a všeobecně lidí s nižšími příjmy. A z druhého, co zaznělo třeba z druhého tábora, tak Mary Miller, která je od ledna 21 republikánskou zastupitelkou 15. okrsku státu Illinois, ta už se proslavila v loni, kdy ve svém projevu citovala Hitlera
A teďkon v sobotu, v sobotu, takže den potom rozhodnutí, vystoupila v sobotu po boku Trumpa na republikánském shromáždění v rámci takových těch rallies předvolebních kampaní k primárkám, který nadcházejícím primárkám. A tam doslova řekla: prezidente Trumpe, jménem MAGA, amerických vlastenců, vám chci poděkovat, že včera u nejvyššího soudu zvítězil bílý život. Údajně pak prej říkala, že měla napsáno práva na život, že zvítězilo právo na život a že to špatně přečetla, ale vzhledem k tomu, jaký aplaus měla od těch MAGA prostě všech jako, no, prostě těch lidí, co mají rádi Trumpa, takže tam to samozřejmě rezonovalo. A tak já si myslím, že na tom je hezké, že paní je ráda, že zvítězilo právo na bílý život, ale vzhledem k tomu, že se to zrušení zákona dotkne především znevýhodněných obyvatel, tak si úplně nemyslím, že to budou zrovna velmi nekulantně řečeno bílí. Takže... Ano, nebude to úplně árijský, nebude to úplně povznesená árijská rasa, promiňte, Mary. Na druhou stranu od demokratů, například od kongresmenky Ayanny Pressley, která je ze 7. okrsku Massachusetts, tak ta konstatuje, že tento zákaz samozřejmě interrupcím nezabrání, jenom odsouvá dostupné a především bezpečné a profesionálně odvedené z dosahu méně privilegovaných skupin obyvatel. A kongresmenka Alexandria Ocasio-Cortez, taková ta velmi známá, mladá, krásná New Yorkčanka, tak ta poukazuje na to, že se nejvyšší soud ocitl následkem Trumpových zásahů v krizi a že už před tímhletím rozhodnutím pátečním mělo obavy kvůli nedůvěryhodnosti nejvyššího soudu 75% obyvatelstva Spojených států. No a jestli vás zajímá, jak se něco takového mohlo dneska stát, tak on Trump už ve své kampani sliboval, že se postará o to, aby byl nejvyšší soud republikánský a měl neuvěřitelný štěstí, jako komu jako se upsal ďáblu nebo nevím, ale na prezidenta, který byl v úřadě jenom jedno období, tak se mu podařilo jmenovat 3 soudce nejvyššího soudu, protože bohužel jakoby jedna soudkyně umřela, nebo 2 soudci, myslím, dokonce umřeli a jedna soudkyně šla do důchodu a prostě on jmenoval víc soudců za jedno období, než všichni od dob Nixona. A došlo tam k dramatickému ideologickému posunu, protože do té doby byl nejvyšší soud, tam byli půl na půl konzervativci a liberálové, nebo demokrati a republikáni, to je vlastně to samé v tomhletom případě. A ten nejvyšší soud vždycky rozhodoval jako tým, opravdu jako v rámci toho, co je nejlepší pro ty lidi. A hlavně oni šli vlastně s vývojem lidstva, abych tak řekla, jo. Takže oni šli vlastně spolu s tím, jaký byl proud názorovej v rámci Spojených států a spíše ta rozhodnutí byla, že přidávali práva, než že by je skrouhávali, jo. Takže bezprecedentní je jednak to, že zrušili něco, co předtím ten nejvyšší soud povolil. Ale hlavně, že to bylo směrem k omezování práv a ne k jejich rozšiřování. No a teďkon aktuálně je poměr 6-3 ve prospěch konzervativců, což je samozřejmě obrovské, to je prostě většina, se kterou oni si můžou dělat cokoliv. A mimochodem Trump dosadil i většinu republikánů a konzervativců i u odvolacích soudů ve Spojených státech. Takže tam je opravdu jako velký průser teďkon. A AOC, Alexandria Ocasio-Cortez, upozornila taky na to, že 2 z těch jeho soudců čelí obvinění ze sexuálního zneužívání aktuálně, z toho jeden má navíc pochybný napojení na pravicové skupiny a ještě jedno místo bylo ukradený v podstatě těm jako liberálům, protože blahé paměti Ruth Bader Ginsburg, jedna z nejprogresivnějších, prostě nejzásadnějších žen, ta bohužel v roce 2020 umřela, a Trump místo ní dosadil ženu s totálně jako protikladnou v názorech, konzervativní ženu, která jmenuje se Amy Coney Barrett, a ta jako i odmítá jako třeba i s liberálama jako společně hlasovat a rozhodovat se s nima. Takže to opravdu jako demokrati říkají, že to je jako ukradený křeslo
liberálům. A hlavně to byla, ona je ta, která ještě k tomu s ní se právě vyklonila ta rovnováha, což je opravdu jako strašný, když to ještě bylo místo RBG, prostě tady ta koza s prominutím. Podle vyjádření ČTK soudní spory kolem regulace interrupcí neskončily, pardon, krkám po Hugovi. Už o den později v sobotu 25.6. podala organizace Planned Parenthood novou žalobu s cílem zablokovat zákaz těch procedur, aspoň ve státě Utah, protože ta jejich stížnost tvrdí, že opatření, které vstoupilo v platnost s tím zrušením, porušuje několik různých bodů ústavy, teda státní ústavy státu Utah, podle informací New York Times. Takže předpokládám, že další státy se budou snažit to napadnout nějakým způsobem, což teda bude ale komplikovaný, protože to byl nejvyšší soud, takže oni akorát můžou jako se snažit vytvořit nový precedens, což samozřejmě bude těžký protlačit přes tyhle ty soudce. Zase jsem k tomu asi chtěla dodat, že dost často narážím na argumenty typu, co by ještě chtěli, ať už ženy nebo queer lidi nebo jakýkoliv jiný menšiny a na argumenty toho typu, že přece máme stejný práva a nebo mají stejná práva a co ještě. A jenom tohle je opravdu věc, o který si říkám, jak strašně podstatný je o těch právech mluvit a domáhat se jich pořád dokola a opakovat, jak důležitý je, aby jsme je měli, pokud jako nechceme, abychom za 5-10 let, nedej bože dřív, tady jako v České republice řešili podobný problém, jako mají v Americe. Protože pokud se podíváme do Polska, na Slovensko, do Maďarska a podobně, tak se obávám, že pokud se podíváme na to, kdo sedí aktuálně ve vládě, že naši. Mm-hmm. Přesně tak, protože lidská práva jsou velmi často, když se podíváme když se podíváte na historii jakýhokoliv lidskoprávního jako organizace nebo jakého hnutí, který se snažil něco prosadit, tak se pořád dokola opakuje to, že lidská práva bývají odsouvaná, že to je agenda, kterou politici velmi rádi dávají na vedlejší kolej. Já musím říct, že když jsem se dočetla o tom rozhodnutí amerického ústavního soudu nebo nejvyššího soudu, tak jsem se teda taky dost rozčílila, fakt jako mi z toho bylo fyzicky špatně. Reakce na internetu čítající i názory, že v Americe má zbraň větší práva než žena a podobný, prostě mě fakt zvedali ze židle a i proto jsme se vlastně dohodli, že tenhle ten díl dáme dřív, než jsme plánovali a teď už se můžeme plynule přenést k tomu, jak to právě v České republice, respektive ještě v bývalém Československu, s právem na potrat, respektive interrupci, k tomu se taky dostaneme, bylo. A jak je to ve světě, kde už teda teďka zase dochází k nějakým velkým změnám. A dozvíte se tam, jak se Spojené státy dostaly do toho bodu, od kterého jsme se odpíchli na začátku dílu. No. Tak jo, takže si ho užijte. My si myslím, že jdeme dopít tady z plného hrdla to, co jsme si nalili, protože to potřebujeme. A slibujeme, že příští díl je veselý a hravý. Ano. Takže nebojte, teď jsme měli několik jako velmi, velmi seriózních dílů po sobě, ale zase bude veselo. V českém jazyce se dost často zaměňují nebo trošku prolínají ty významy slov. A ve většině případů se mluví o potratech, ale v podstatě oficiálně, nebo aspoň to, jak jsem to tak jako načetla, vnímám to, já by potrat měl být to, co přijde samovolně. A pokud se bavíme o tom, že se žena rozhodne, nebo bohužel z nějakých zdravotních důvodů, nemůže dokončit těhotenství, tak bychom se měli bavit o umělém ukončení těhotenství anebo o interrupci. Přičemž ještě v českém jazyce se velmi často a rádo používá umělé přerušení těhotenství, což je samozřejmě taky nesmysl jenom z čistě toho významového
slova smyslu, kdy prostě pokud něco přerušíte, tak to znamená, že v tom zase můžete třeba za měsíc nebo za rok pokračovat, což tohle není úplně ten případ. Představ si, že by to šlo. Já jsem si přerušila těhotenství a příští semestr zase. Ale příští semestr začnu druhý trimestr. Třeba to jednou bude možný, třeba prostě už teď jako můžou věci odebrat a zamrazit spermie a vajíčka a použít je za pár let, takže třeba jednou bude možný odebrat embryo a pak ho za 5 let, až bude vhodnější doba, zase zavést a pokračovat. Takže věda je mocná, takže třeba jednou bude opravdu existovat umělé přerušení těhotenství. Tak, každopádně já teda začnu, protože já jsem si dělala takový výzkum právě historie a toho, jak je to s reprodukčními právy ve světě, a zároveň jsem se zaměřila na Českou republiku. A s čím bych kromě teda toho definování pojmů začala, tak já jsem teda konečně díky rešerším na toto téma zjistila, co to znamená, když se říká, že něco se má stát třeba v 15. TT. A já jsem konečně zjistila, že to je týden těhotenství. Já jsem to fakt nevěděla, jako se jsem si říkala, co je jako 15. TT, že to je nějaký jako těhotenství něco, ale vlastně mi nikdy nedošlo, že to je týden, nebo nevím, prostě jsem nad tím asi nikdy úplně neuvažovala. Vrňatka mi tady zase mihotala obrazovku, takže pardon. To možná tak. Taky se sluší říct teď zrovna, jak jste tady, jak jste mohli být svědky teďkon pauzy na kočku, že my jsme kočkomatky, takže nějaký jako, že se počítá těhotenství na týdny, když mi někdo vypráví, nějaká kamarádka, jestli něco udává v nějakém týdnu, tak já absolutně, já vím, že tam jsou 3 trimestry, trvá to 9 měsíců. Z uslonů jsou to 2 roky. Takže to vím. 9 měsíců taky není úplně jako přesných, nebo já nevím. No, do tohohle bych nezabíhala. Ne, nezabrušujme, vybrousit neumíme, tak. Ne. Každopádně na úvod, teda on už je ten úvod docela jako dlouhej, ale ještě, než se jako ponoříme do toho, tak bych na úvod ráda řekla, že podle Světové zdravotnické organizace ročně zemře v důsledku nelegálně provedené interrupce 23 tisíc žen a další desítky tisíc následně trpí velkýma zdravotníma komplikacema a dost často už potom nemůžou mít nikdy děti. A to je jenom tak na úvod. Ono těch 23 tisíc se asi nemusí zdát úplně hodně a celosvětově. Na druhou stranu já dost upřímně předpokládám, že ta data nejsou úplně přesná a že někde v Africe nebo vlastně v zemích, kde jsou potraty zakázané, tak asi úplně tyhle ty statistiky jako nebudou odpovídat tomu, kolik reálně se tam těch nelegálních interrupcí udělá. Takže tohle udává Světová zdravotnická organizace, ta čísla může být samozřejmě ještě někde jinde. Co se týče historie interrupcí, tak už vlastně v antickém Řecku a Římě to byla naprosto legální věc, prostě se tam dělalo. A dost často, taky když si vzpomenete na Spartu, tak dost často docházelo taky k zabíjení dětí po porodu, pokud zkrátka bylo vyhodnoceno, že chtěli jsme chlapečka, nebo chlapeček má prostě zakrnělou, to byla kulajdička. Má zakrnělou kulajdičku, takže asi nikdy nebude jako úspěšný v nějakých bitvách, takže tam docházelo i jakoby k zabíjení dětí po porodu a bylo to naprosto jako regulérní, legální, nikdo to neřešil. Samozřejmě ale s nástupem křesťanství, islámu a buddhismu přišel první zákaz a interrupce teda byly nelegální. Úplně po celém světě v podstatě, jo, jako nevím, prostě v Africe vlastně jsou třeba nelegální doteď, takže předpokládám, že zkrátka a dobře to bylo po celém světě. Jo, ale my samozřejmě máme data, nebo budeme se bavit především o Evropě, Americe a jakoby tom západním světě. Každopádně o
opět vynikající oslí můstek, protože první stát na světě, který legalizoval umělé ukončení těhotenství, bylo v roce 1920 Rusko. Poté legalizovalo interrupci nacistické Německo, což nás asi nepřekvapuje. Každopádně interrupce tam teda byla povolena pouze v případě, že ten plod měl nějakou vadu, nebo jakoby se předpokládalo, že bude mít vadu na základě nějakých predispozic matky a otce, a samozřejmě tou genetickou vadou bylo myšleno třeba i to, že to nebude Germán, arijský typ a podobně. A dalším státem, který legalizoval umělá ukončení těhotenství, bylo Španělsko v roce 1936, což znamená opět v tom období, řekněme, nacismu a těchto jako věcí, nebo ideologií, nebo jak to říct. V Československé republice, ještě se k tomu teda dostanu později, ale už to zmíním teď, tak ze zdravotních a genetických důvodů byly legalizovány interrupce v roce 1950 a od roku 1957 máme povolený i interrupce na žádost pacientky nebo budoucí matky, lomeno nematky teda. A v USA byly interrupce povoleny v roce 1970. Ve světě, nebo v podstatě se rozlišuje nějakých 7 typů interrupčních zákonů. Od toho, kdy jsou interrupce naprosto nelegální za jakýchkoliv okolností, a naopak, kdy jsou teda legální i na žádost pacientky. V Evropě většina států umožňuje právě interrupce na žádost ženy, ale stát od státu se liší to stádium, do nějž je možné interrupci provést. Ve většině evropských zemích je to do 12. TT, týdne těhotenství, což je mimochodem teda i u nás v České republice. A legální jsou interrupce třeba i na Islandu nebo v Británii, ale pouze je-li ohroženo zdraví matky nebo plodu, a nebo například ze socioekonomických důvodů. A samozřejmě rozdíl je pak v zemích, kde hraje nějakou větší roli náboženství. Takže od roku 2020 jsou interrupce zakázané v Polsku, kde jsou teda nelegální s výjimkou znásilnění, ohrožení života matky nebo jejího zdraví a defektu plodu. A nelegální jsou bez výjimky třeba ve Vatikánu. A potom pouze při přímém ohrožení života matky jsou legální v San Marínu, Andoře a na Maltě. Takže tam přeruším, jako v Polsku teďko, že jo, to trošku už jako bohužel je ještě ostřejší, protože oni vlastně nesmí provést, dokud tluče srdce tomu dítě, nebo oni nějak nesmí provést vůbec. A vlastně nemůžu vůbec, i když matka prostě umírá, tak nezájem, dokud jako je dítě naživu, tak nemůžou nějak jako zasáhnout. Je pravda, že já jsem si totiž myslela, že to původně, že to Polsko budeš zpracovávat ty. A já jsem koukala na nějakou jako asi starší mapu jakoby světa, kde to bylo rozdělené. A taky mám právě pocit, že třeba to znásilnění už jako v Polsku rozhodně není důvod, takže možná, že tohle to platilo do toho roku 2020 a teď už jsme teda někde jinde v tom Polsku. To možná ještě třeba dohledáme. Na to ještě přijde řeč. A každopádně třeba teda v tom San Marínu, v Andoře a na Maltě, když tě znásilní, když je plot jako nějak geneticky vadnej, což je hodně hnusně řečeno, ale tak zkrátka pouze pokud jako je matka ohrožená na životě. Pardon. Zajímavostí je Irsko, což je taky poměrně hodně nábožensky založená země, ale na rozdíl od Polska, tam se jako naopak rozvolňovalo v nedávné době a povolili otěže, protože od 1.1.2019 jsou v Irsku teda potraty nebo interrupce legální taky do 12. týdne těhotenství. A později, potom po tom 12. týdnu, pak při ohrožení matky nebo při nějakých jako abnormalitách toho plodu. A v Irsku se o tenhle ten zákon vedly dlouholetý spory,
A v podstatě, když se říká, že všechno zlý je pro něco dobrý, tak v roce 2012 právě v Irsku zemřela jedna budoucí maminka po tom, co jak kdyby samovolně potratila, ale tomu plodu, který v té děloze zemřel, tak ještě stále bylo to srdce. Takže oni jí nedovolili vlastně ukončit to těhotenství a ona dostala sepsy a na základě toho zemřela. A následovaly teda v Irsku velký protesty, už jakoby po několikátý snaha vyvolat referendum na tohleto téma a nakonec to teda vyústilo ve změnu zákona, kdy v prosinci 2018 poslanci teda schválili tohleto uvolnění tý potratový nebo interrupční politiky a od roku 2019 teda v Irsku je možné podstoupit interrupci na žádost ženy. Jinak pokud se teda podíváme dál do světa, tak velmi obecně, já jsem to jako nerozpitvávala úplně po státech, ale když se prostě podíváte na tu reprodukční, na mapu reprodukčních práv ve světě, která je v odkaze, který najdete potom ve zdrojích pod videem nebo pod epizodou na Spotify a už doufejme na Apple podcastech, tak v Severní Americe je v podstatě teda interrupce povolená vesměs všude, podobně jako v Evropě. Ještě dostaneme. Ano. Ale má to háček, k tomu se ještě háček dostaneme. V Jižní Americe je naopak ve většině zemí nelegální s výjimkou znásilnění, ohrožení života matky a zdraví matky. A dost často právě ani třeba defekt plodu není tím důvodem. Výjimkou je Uruguay, tam naopak je to velmi benevolentní a mají to podobný jako my v Evropě, takže na požádání. A naopak třeba v Chile je bez výjimky interrupce nelegální. Takže za jakýchkoliv podmínek prostě never. V Africe je ve většině zemí interrupce nelegální s výjimkou ohrožení života či zdraví matky, takže znásilnění nevadí. A podobně je to v Oceánii nebo v Indonésii a v těchto jako zemích. A v rámci Afriky je výjimkou Jihoafrická republika, kde naopak zase je interrupce možná na požádání matky. A v Austrálii se to hodně liší stát od státu, takže tam jsem jako do toho upřímně nezabíhala, ale předpokládám, že to bude jako spíš podobné jako v Evropě a někde možná trošku ostřejší nebo řekněme míň volný. Zaujalo mě, že na Novém Zélandu je interrupce nelegální s výjimkou znásilnění, ohrožení života či zdraví matky anebo defektu plodu. Takže to mě třeba zaujalo, jakože na Zélandu to teda není na požádání de facto. No a v Ázii je ve většině případů teda interrupce na požádání, já to říkám tak jakoby blbě, jo, ale na žádost pacientky, ale já tomu říkám na požádání, což je takový jakože. A výjimkou je Japonsko a Jižní Korea, kdy je teda legální zase pouze při znásilnění, ohrožení života a zdraví matky nebo defektech plodu. Tak to bychom to měli tak jako celosvětově, plus minus. A v České republice teda bylo právo na interrupci zavedeno v tom roce 1950, to už jsem říkala, v roce 1957 to potom bylo i na to požádání v úvozovkách. A Česká republika dlouho držela, jakoby, nebo dlouho se držela nad průměrem množství potratů v Evropě ve smyslu nějakých těch procent, jo, ne, že jako na obyvatele v podstatě, jo. Vladíčko, prosím, se skoč tady a nerozhoupávej mi tady kameru. A v podstatě v 80. letech minulého století, což mě teda dost jako šokovalo, byla interrupce považována v podstatě za druh antikoncepce v České republice. Především teda mini interrupce, o který mluvíme, pokud je těhotenství ukončeno do 8. týdne těhotenství. Od 90. let se ovšem s dostupností antikoncepce počet interrupcí neustále snižuje.
Já jsem se tady pro vás vytáhla několik čísel, protože já mám čísla ráda. A v roce 1960, od kdy teda se ta statistika nějakým způsobem sbírá, jo, sice interrupce byly povolené 1950 a potom 57 i na to vyžádání, ale až vlastně v roce 1960 se začala sbírat data, tak v roce 1960 bylo v Československu, ale bych teda řekla, teď si myslím úplně vlastně jistá, jestli to není zavádějící i kvůli jako tomu rozdělení na Čechy a Slovensko, protože jsem nedohledala, jestli tyhle ty čísla se týkají jenom toho Česka nebo celého Československa, tak možná to berte trošku s rezervou, ale v roce 1960 bylo evidováno 215 374 těhotenství a z toho se narodilo 130 161 dětí, z toho 128 879 živých, protože nesmíme bohužel zapomínat na děti, které zemřou při porodu nebo se narodí mrtvé. A proběhlo 67 550 interrupcí a 17 663 potratů samovolných. V procentech? Protože já, mě to, ty jsi řekla moc hezký čísla, ale já se třeba... Já jsem teda bohužel, abych se přiznala, tak já jsem ty procenta dohledala jenom u novějších čísel. Ještě se případně mezi tím, co potom budeš mluvit ty, tak se můžu otevřít tabuličku a ještě to pak doplnit na závěr. Každopádně tím, že teda v těch 80. letech ta interrupce v podstatě byla brána jako druh antikoncepce, tak úplný maximum interrupcí v České republice proběhlo v letech 1988 až 1990. A opravdu to maximum bylo v roce 88 a tam já jsem si právě dohledala i ty procenta, kdy v roce 88 bylo celkem za ten rok 260 368 těhotných žen a z těch těhotenství bylo narozeno 133 238 dětí, z toho teda 132 667 živých a proběhlo 110 031 interrupcí. Takže ten poměr byl téměř 49%. Téměř 49% těhotenství skončilo ukončením těhotenství, ať už teda samovolným, nechtěným, nebo chtěným, respektive asi bych to nazvala chtěným a nechtěným, protože u těch interrupcí samozřejmě dost často to mohou být i ty zdravotní důvody a to pak předpokládám je spíš jako nechtěný, ale jasně. A v roce 89 se počet těch interrupcí byl nižší, ale tam to teda bylo nejvyšší na ty procenta, kdy v roce 89 nějakých 49,4, tuším, že procent těhotenství bylo ukončeno, ať už chtěně nebo nechtěně. A nyní v roce 2020 se pohybujeme zhruba na 21%, jo, takže jako diametrálně to kleslo od toho konce 80. 90. let. By vás zase zajímaly úplně jako ty celé čísla, tak v roce 2020 bylo v České republice těhotných 140 999 žen a narozeno bylo 110 631 dětí, z toho 110 200 živých, takže tam je i hezky vidět, že se jakoby snižuje to množství dětí, které by se narodily teda mrtvý nebo zemřely při porodu a proběhlo 16 886 interrupcí a 13 482 žen potratilo. Takže i ten poměr těch samovolných potratů vůči teda těm interrupcím se víceméně vyrovnal. No protože dneska k tomu máme umělá početí, že? No, jakože, která předtím neexistovala. No. Že my tam teď máme ženský, který samozřejmě neplánují interrupci, protože velmi těžce pracovali na tom, aby došlo k otěhotnění. Jenom já si myslím, že můžu přerušit ještě, jak jsme mluvili o tom, že jako byla možnost interrupce na požádání v Československu, tak ale musely ty ženský před komisi.
Jakože to nebylo, jakože si řekli a mohli, že jo. Jako, já nevím, kolika procentům to povolili, ale oni museli prostě, je mě to právě jedna paní vyprávěla, že to bylo úplně brutální, že to vypadalo jako u maturity. A, no, že ale jako... a že jí to nepovolili a to byla, to studovala. Ale jako na druhou stranu... Má, tak, ne. Jo, jako ano, musela se před komisí, na druhou stranu, jako, když si vyrazmeš, jaký ty čísla byly, i s tou komisí, tak jako, páni, těžko říct, jo, a možná, že v těch 90. nebo na konci těch 80. let, že se to tak jakoby rozvolnilo, jo, že už tam třeba ty komise... A to už ty komise nebyly, podle mě, ne? Já mluvím o 70. letech. Jo, tak tam asi jo, ale... Po revoluci už určitě nebyly ty komise, si myslím. No, po revoluci už určitě ne, jako těžko říct, se třeba v tom roce 90, kdy jakoby ty čísla teda byly fakt nejvyšší 88 až 90, jo, tak já teda upřímně pravda, že tohle jsem úplně nedostudovala, že já jsem se jako fakt zaměřovala spíš na ty čísla, než jako na to, jak to fungovalo. Takže je možný, že v 80. letech už ty komise nebyly a nebo nebyly tak přísný, protože přece jenom obzvlášť asi ke konci těch 80. let už ten režim přece jenom byl takový asi trošku jako volnější. No. Takže tam je pak možný, že to narostlo i kvůli tomu. A vidíš, to je pravda, ale mohla to, že skončí ty komise. No, a je třeba pravda, že v tom Irsku vlastně dneska taky to není jako úplně na požádání, jakože přijdu na kliniku a to, ale taky tam vlastně funguje nějaká, nechci tomu říct úplně komise, ale minimálně ta žena jako musí opravdu dokázat nějakému orgánu, že... Jakému Šulínovi. Že to těhotenství je právě mladší než těch 12 týdnů. Můj muž v pozadí vaří, je to slyšet? Není. Teď konci mlel ten pepř, tak jsem si říkala, že to určitě slyšet. Není spátno, omlouvám. Nebylo to slyšet, znělo to jako, když tam někde štěká pejsek, takže... No. Každopádně teda podle statistik v České republice tvoří polovinu žadatelek o interrupci vdané starší ženy. Tak u níž ty důvody většinou teda bývají osobní, že třeba partnerství nebo manželství prochází nějakou krizí. Tak samozřejmě finanční, že už třeba rodina má 2-3 děti a zkrátka a dobře, a už by to bylo moc a rodinný rozpočet by to neutáhl. A pak samozřejmě zdravotní důvody, kdy třeba i starší ženy prostě už jako můžou být unavený nebo už mají za sebou a třeba nějaký císařský řezy a podobně. Co ještě jsem si teda dohledala a mohlo by to být zajímavý, tak z pohledu regionu v České republice se nejvíc interrupcí provádí v severních a severozápadních Čechách. Pardon, že se směju, ale ne, nepřekvapivě. Ano, no. A nejhořký po usmání. Nejnižší procento naopak je na Jižní Moravě a v Českomoravské vrchovině. To asi je taky takový jako nepřekvapivý. Mm-hmm. A obecně teda ve velkých městech je ten poměr větší než na venkově a na vesnicích a malých městech. A ženy s vysokoškolským vzděláním tvoří 6% celkového množství provedených interrupcí. A ještě teda taková zajímavá perlička na závěr. A samozřejmě nejsou známá data o interrupční turistice. Což by do budoucna možná mohlo být zajímavý i právě vzhledem k tomu zpřísnění zákonu v Polsku. Každopádně tyhle ty data nejsou známá, nebo minimálně v roce 2020, ze kdy pocházejí tyhle ty jako poslední statistiky, tak známá nebyla a nikdo se na ně nezaměřoval. Těžko říct, jestli teda teďka po tom zpřísnění třeba se nebude zkoumat i tohleto do budoucna. No, já bych k tomu doplnila, že co se USA týče, a nebo myslím si, že to můžeme říct globálně, že jak jsem mluvila o té mapě České republiky, tak tohle to platí celosvětově, že chudší regiony budou mít větší poměr. Ve Spojených státech je polovina žen, které jdou na interrupci, žijou pod hranicí chudoby. A takže to si myslím, že je důležitý říct, že když právě mluvíme o těch důvodech, který k tomu lidi vedou, tak jednak to samozřejmě může být vzdělání. Třeba jako je spousta států, kde jako lidi nemají pořádnou sexuální výchovu, která když se spojí s nějakým jako hodně přísným třeba náboženstvím,
tak jako ty lidi, tak tam se opravdu jako stává, že oni nevědí, jak se to stane. A zároveň jsou státy, třeba i ve Spojených státech, kdy jako obrovský procento holek třeba ani nedochází do školy v době menstruace, protože nemají peníze na vložky a tampony, takže je úplně absurdní si myslet, že budou mít peníze na jakýkoliv typ ochrany. Kromě abstinence. Kromě abstinence, ale tak to je samozřejmě nereální, že jo, to prostě je jako nesmysl. Na druhou stranu, žádná jiná ochrana není stoprocentní. Jasně, ale lidi pozor jsou zvířátka. Pozor na to, pánové, pokud máte pocit, že bere-li vaše partnerka antikoncepci, tak vy jste z obliga a nemusíte vůbec nic řešit, tak bych vás jenom ráda upozornila, že to tak úplně není. Aha. A že byste si i vy měli zamyslet a hlídat si svoji reprodukční politiku sama sebe. Mm-hmm. Myslím si, že i pro ženy, ať používají jakoukoliv formu antikoncepce, tak si myslím, že je velmi rozumný znát svůj cyklus jako ve smyslu, kdy má člověk tak jako plus minus tu jako nebezpečný období, protože i když berete třeba hormonální antikoncepci, tak když berete třeba antibiotika, jako velmi často vám to doktor neřekne, nebo máte prostě nějaký průjem nebo něco, tak to záleží na tom, když jste si vzal ten prášek, když prostě potom jako vzracíte nebo něco, no tak prášek jako opustí vaše tělo a když se vám to stane v blbej den, tak... Tady perou kočičky, tak doufám, no, že to taky není slyšet. Každopádně ano, jakože tohle je teda takový téma, o kterém bychom se asi mohli bavit hodně dlouho, ale opravdu pozor na to, žádná ochrana kromě abstinence není stoprocentní, což teda nerada bych tady nabádala jako k abstinenci. To rozhodně není to, co by mělo být smyslem této epizody, ale určitě dávat si pozor. To by bylo překvapení, viď? Když ho řekne, tak, a náš message je, nemějte sex, ty. Až manželství. Ne, ale tak já sama jsem se setkala prostě s tím, že jeden z mých bývalých partnerů už jako ve velmi dospělém věku, když jsem mu jako řekla, že no, ale tak, ale byť jako to, že beru prášky, není jako stoprocentní ochrana, tak byl jako velmi překvapený a byl to partner, který od začátku toho vztahu, a byť už mu bylo po 30, tak byl přesvědčený, že prostě nechce děti a pokud je někdo takhle silně přesvědčený o tom, že nechce děti, do dneška je nemá, takže opravdu je to jako jeho prostě životní nastavení, tak mě jako velmi do dneška udivuje, že pokud tak strašně moc nechtěl děti, že se jako sám vůbec neobtěžoval s tím zjistit si, jak jako funguje antikoncepce a prostě spolíhal na to, že tak jako moje holka bere prášky, tak já jsem z obliga, že jo, a nazdar. Uděláme ještě nějaký díl o vasektomii, že? To bychom mohli, no, tak jenom to přijde takový jako pánové, nenechávejte to na svých dámách a pokud nechcete mít děti, tak se jako o antikoncepčních metodách něco zjistěte. Tak, to byla mravokárná chvilka a... Lekce z mravu od tety Vendy. Ano, já jsem mravokárná teta Vendy. A teď si půjdu dolít, protože si myslím, že nás ještě čeká zajímavá část dnešního podcastu, na kterou si raději dolí čistého vína. Připravila jsem si referát na téma Roe v. Wade, což byl jako takový zásadní rozsudek Nejvyššího soudu v Americe. A vlastně historie toho, jak potom pokračovala situace i interrupcí nebo práva na já nevím, jak to říct, na plánování těhotenství ve Spojených státech. Protože teď je to velmi aktuální a myslím si, že tam na konci je i moudro, které se z toho všichni odneseme. Mravokárné moudro. Ano, bude to mravokárné. Teda pokud ty se do toho vložíš, tak to bude mravokárné. Tak, a ty jsi řekla, že ve Spojených státech byly interrupce jako možné, umožněné od 70. let nebo od roku 70, ale byl to pouze jako na bázi státu. Jak víme, tak ve Spojených státech
je ústavní právo, které je platné pro celé území Spojených států a potom má každý stát svoji vlastní samosprávu. A to, co otřáslo Spojenými státy v roce 73, byl rozsudek nejvyššího soudu v kauze Roe v. Wade, ano? Promiň, já mám jenom dvě vsuvky, jo. Já jsem machr na překlepy a občas i přeslechy, takže měla jsem teďka chvíli, že jsi řekla Spojených vztahů. A já sama jsem si při rešerších napsala do svých poznámek, jak jsem zmiňovala, že zhruba, teď to byla myslím polovina, interrupcí provedených v České republice, tak jsou poskytovány vdaným ženám, tak já jsem si samozřejmě napsala vadným. Pardon, já jsem to tak nemyslela. Nejste vadný, pokud jste byli na interrupci, fakt ne. Ani nejste vadný, když jste vdaný. Takhle to Wendy taky nemyslela. Tak, nicméně. Tady kauza, jo. Kauza Roe versus Wade. Byla to žaloba ve státě Texas původně, ale byla vyeskalovaná až k nejvyššímu soudu. A Roe je pseudonym používaný něco jako třeba Jane Doe, tak existuje i Jane Roe a je to takový jako pseudonym, když dotyčná osoba nechce být jmenovaná. A Wade byl prokurátor státu Texas. A šlo tam o to, že stát Texas měl zakázané interrupce a Roe byla žena, která byla těhotná a chtěla podstoupit interrupci ve státě Texas a měla pocit, že je protiústavní, že nemůže jít na interrupci. Rozhodnuto bylo tedy v lednu 1973 ve prospěch Roe poměrem 7-2, takže jako obrovskou většinu. A nejvyšší soud dospěl k tomu, že dle 14. dodatku americké ústavy mají občané právo na soukromí a to je něco, co vlastně americká ústava je strašně stará, že jo? To je prostě z konce 18. století. Takže věci jako mezirasové sňatky tam nejsou, sňatky nebo vztahy stejnopohlavních osob tam samozřejmě nikde nejsou, interrupce tam nikde nejsou, nic takového tam není. Spousta moderních věcí není doslova v té ústavě jmenovaná. Takže se počítá s tím, že jsou některé věci, které z té ústavy vyplývají, aniž by tam byly zmíněné. A tak vznikl prostě určitá část 14. dodatku ústavy právě to, že ačkoliv to tam není napsané doslova, takže evidentně ta ústava Spojených států předpokládá, že každý občan má právo na soukromí. A to znamená, že stát nesmí zasahovat, ani Spojené státy, ani žádný konkrétní stát, nesmí zasahovat do občanova života, pokud občan nedělá něco protizákonného, nebo prostě pokud nějak neohrožuje něco. Že pokud si občan normálně žije svůj vlastní normální běžný život, tak do toho nemá prostě stát co kecat. A pod to se dostávají všechny zákony, co se týká práv pro LGBT komunitu, co se týče jako rovnoprávnosti, co se týče právě antikoncepce a tak dále. A v tom roce 73 verdikt Roe v. Wade řekl, že pod to ale patří i právo na interrupci. Že pouze mezi ženou a jejím lékařem je to prostě její vlastní soukromí. A je to pouze její vlastní rozhodnutí. Nicméně, že každý stát může nějakým způsobem regulovat, může si prostě tam k tomu dodat nějaká pravidla. Původně ten rozsudek mluvil o tom, že v prvním trimestru těhotenství nemá nikdo právo té ženě říct nic. To si může dělat úplně, co chce. V průběhu druhého trimestru může stát zakázat nebo regulovat přerušení těhotenství, ale prostě tak, aby ochraňoval život té matky a její prostě zdraví. Že když bude prostě paní tvrdit, že strašně chce interrupce, že vlastně stát má možnost říct, hele, paní nemůžete, prostě mohla byste umřít. A ve třetím trimestru ten úzus byl takový, že
To už je období, kdy nejsou povolené, nebo takhle, že stát může zakázat interrupce, ale stále tam musí nechat prostor pro to, aby v případě ohrožení života matky bylo možné interrupci provést. Takže velmi... To je v podstatě to stejné, co třeba máme my. Ano, to je velmi, velmi podobné, jak je to v Evropě. Tak, a potom v 90. letech přišlo další precedenční rozhodnutí, to byl Planned Parenthood v Casey, kdy nejvyšší soud potvrdil úplně všechno z toho Roe, jenom se tam zadal, nebo se tam vžil nový termín, a to bylo, tam se přihlíží už ne na trimestry, jako napevno prostě ty týdny a trimestry, ale na to, v jaký jako fázi vývoje je ten plod. Takže vlastně interrupce můžou být zakázaný od doby, kdy plod je schopný přežít mimo tělo matky. Mm-hmm. Že v tu chvíli už je to vlastně jako člověk a v tu chvíli vlastně stát, takhle, že už stát ve chvíli, kdy to dítě by už přežilo samo bez té matky, tak v tu chvíli stát má právo se zajímat o to, co s tímhle občanem bude, protože už je to vlastně občan. A tak to je jako zase naopak velmi benevolentní, teda protože... Pořád je to, ono se to, je to plus, minus, pořád prostě stejný, že je to nějaký, já nevím, co, nějaký čtvrtý, pátý měsíc, ne, to vlastně no, už ne, to jsou ale potom ty úplně zakázaný, on asi předtím tam se to může pořád nějak regulovat, ale to, co se mi tam líbilo, bylo, že ten rozsudek zcela jasně říkal, že to, co tam je důležitý, nejsou nějaký něčí názory na náboženství, nebo na etiku, nebo na cokoliv, ale že ten důvod, kdy se může nějakým způsobem rozhodnout, třeba proti přání té matky, tak je to vyloženě ohledně jejího zdraví. Hmm. Že se tam prostě předpokládá, že nejsme doktoři, takže v určitých případech prostě musíme poslouchat doktora, což beru, že je v pořádku. 2018 přišlo Mississippi, které zakázalo zákonem až na pár výjimek potrat po 15. týdnu těhotenství. Proti tomu se obvolalo Jackson Women's Health Organization, což je jediná aborční klinika v Mississippi. A no, jedna jediná v celém státě. A to došlo až zase k nejvyššímu soudu. A v květnu 2022 server Politico, teď to bylo, že úplně nejnovější kauza, zveřejnil uniklý draft rozhodnutí nejvyššího soudu v této kauze, že verdict, kterou ví Wade, byl od začátku hrubě chybný a že to chtějí celý prostě jako zrušit, jako anulovat v podstatě. Celý tohleto od toho roku 73. Což prostě dostaneme se k tomu, jaký všechny průsery by z toho plynuly, ale na to bohužel vypadá, že už je to trošku jako hotová věc. Protože no ještě si teoreticky můžou jako, ještě můžou změnit názor, no. Ten verdikt má padnout na přelomu června a července. Jako oficiálně mají vydat ten verdikt, ten nejvyšší soud. Tak to pak budeme muset udělat nějaký to. Nějaký update. Flashback, lomeno, update. No. Protože zároveň v roce 2021, a to se ještě nedostalo nikam jako k žádnému nejvyššímu soudu, stát Texas přišel s takzvaným Heartbeat Act. Jakože zákon o tlukotu srdce, který úplně ignorující veškerý poznatky vědy a tak, zakazuje interrupci od 6. týdne těhotenství, protože tam se už můžou ozvat jako srdeční odezvy, který teda každý doktor a každý jako přírodospitec říká, no prosím vás, to jsou jako pár buněk dohromady, to není jako, že by bylo srdce, to je jako pár elektrických nábojů tam, který jako v podstatě připomínají nějaký jako tlukot srdce. Ale no, ne. A v 6. týdnu to většina žen ani neví, že jsou těhotný. To jsem zrovna chtěla říct, že v 6. týdnu ve většině případů jako tak možná zjistíš, že hej, já mám 14 dní zpoždění, tak si zkusím udělat test, že jo, nebo něco takového. No. A ještě oni udělali to, že oni zakazují tím ženám jít do jiného státu na tu interrupci. Oni přikazují, jako dávají peníze sousedům, když ty jako ženský nabonzujou, že jsou těhotný a najednou přestali být těhotný. Jsou strašně jako, jsou v nebezpečí ti doktoři, že opravdu na férovku můžou jít jako hrozně do vězení, jako na hodně dlouhou dobu. Mhm. Takhle, na druhou stranu,
si říkám, jako, že je to samozřejmě jako totální halus, totální prostě come on, ale mám takový dojem, že ve většině případů do nějakého třetího měsíce, což je zhruba do nějakého toho 12. týdne, pokud to ty sama někomu neřekneš, tak na tobě nikdo nepozná, že jsi těhotná. Jo, že tam je pak jako asi rozdíl, když už ti začne růst břicho, tak nějaký soused může nabonzovat, že jako hej, jí rostlo břicho, ale jakože nechci říct, že pokud máš rozumného doktora, nebo pokud ani k doktorovi nejdeš a odjedeš si do jiného státu, když... Ale tam těhotná to tě můžu napráskat taky. Jasně. Jako proč by to někdo jakoby, dělal, ale může tě jako někdo vidět, jako, že zase zastává s texaskou značkou auta před jako interrupční klinikou a seš v řiti. Já to jako by vůbec nějak nechci obhajovat nebo něco, jenom se jako říkám, jakože díky Bohu vlastně asi, nebo díky Bohu asi, Bohu ne, ale prostě... A díky čemukoliv ty zákonodárci to sice jako moc hezky v úvozovkách vymysleli, ale na druhou stranu, pokud jako holka v šestém týdnu zjistí, že je těhotná, nikomu to neřekne, udělá si výlet tamhle někam. Tak to by na to ale musela mít peníze. Jasně, to je jako další. Protože pak ti to rozhodně nepokryje tvoje zdravotní pojišťovna. I když nějakou máš, což většina ani nemá, to se právě dostaneme k tomu, že tyhle ty státy, který mají tyhle ty extrémní názory, nebo takhle, vem to ještě jako jinak, jo. Takže to je ten Texas. 22 států amerických, 22 avizovalo, že pokud bude rozsudek Roe v. Wade zrušený, i hned nasadí zákaz interrupce, jakože oni už mají připravený jako trigger, takzvaný jako trigger acts, který už jsou, to jsou zákony, které jsou připravený a jenom čekají na to, až někdo zruší tenhle ten a budou i hned v platnost. Další 4 státy k tomu přistoupí v řádu týdnu. Řada z nich chce zákaz bez výjimek. To je i v případech znásilnění, incestu, vážného poškození plodu, naprostej nezájem o zdravotní stav matky a tak dále. A státy, které se chystají na takhle extrémní zákazy, jsou ty nejchudší státy v Americe. A jak už jsem říkala, polovina žen, který interrupci vyhledávají, žijou pod hranicí chudoby. Což znamená, že tyhle ty ženy se, vzhledem k tomu, že neměly na to koupit si kondom, což teď nejsem jako ironická, myslím to zcela vážně, takže představa, že pojedou někam, nebo že budou znát, tak budou mít jako vůbec ty informace, budou mít jako tu schopnost se tam dostat, budou mít dostatek informací, kam jít, kam bezpečně jít a že někde se ženou na to prachy, to je v podstatě pro většinu z těch ženských totální sci-fi. Teď už šla před soud, nějaká první Texasanka šla před soud, že myslím, že se pokusila jako sama sobě a byla za to zatčená. Kromě toho, že jo, že málem umřela, tak ji za to zatkli. Že byla takhle jako totálně zoufalá a to. Vedení republikánů v Senátu teďkon aktuálně, protože tam budou volby, tak kandidátům do primárek rozdává instrukce, jakým způsobem mají mluvit jako s lidma ohledně interrupcí. A teď budou jako... Oni mají vystupovat podle těch instrukcí soucitně a tvrdit, že chtějí vytvořit konsenzus v potratové politice. Mm-hmm. Což jako úplný, no. Nejhorší na tom je totiž, protože to, jako nejhorší na tom je, že více než polovina států, jako států v USA, může mít zakázaný potraty. Zatímco 69% populace s takovým vývojem nesouhlasí. A to napříč státama, napříč věčkovýma skupinama. Počkej, ještě ze třetiny, z té třetiny, která je pro zákaz potratu, tak ale polovina je pro zákaz s výjimkama, přesně jako je znásilnění, ohrožení, ale i jako ohrožení zdraví té matky. Takže vlastně jenom asi 15% Američanů souhlasí s tím, co tady ty všechny státy tam chtějí udělat. To nepochopíš. Pochopíš, tomu se říká tyhle patriarchát level milion. Jak jsi řekla, že to je patriarchát level milion, tak to si docela uhodila hřebíček na hlavičku. Margaret Atwood, autorka Příběhu služebnice, tak jednak napsala nějaký článek, kdy
teďkon jako tyhle ty soudce tak trošku přirovnala k nacistům. A jednak byla se účastnila nějaký besedy. Ano. Pozor, kdyby si Margaret Atwood dělala rešerši, tak by věděla, že nacistické Německo bylo druhým státem na světě, které povolilo. No ale určitě jako zakazovali árejským ženám, to bych si byla úplně jistá. To asi určitě, no. No a v nějaký teďkon diskuzi jako doslova řekla, že se domnívá, že to je odplata za hnutí mýtu. Každopádně, jak jsem mluvila o tom, jaký ty instrukce mají teď republikáni do voleb, tak to je právě to, co mi přijde nebezpečný, protože jinak prostě by je jako vykopali. Ono teda zrovna ve státech tohle to bude určitě jako největší téma teď do těch voleb a kvůli tomu, jak jinak se Bidenovi a demokratům nedaří, tak oni tohle to budou před sebou tahat, prostě budou jako mávat interrupcema prostě na ulicích. Co jsem to řekla, to nevím, co znamenalo, omlouvám se. Ale že to bude já, jako... Já myslím, že je jako interrupce na požádání. To je ono. Jsme v tomhle tom opravdu zdatné. A velmi, velmi jako citlivé. Ano, ano. Ne, my jsme jako velmi citlivé, ale jenom tohle to prostě... No, takže co jsem vlastně tím chtěla říct, tímto velmi zábavným a jak to říct, duši povznášejícím příspěvkem, je, že si myslím, že prostě my jako holky si prostě pořád musíme dávat bacha, bohužel. Teď on ten Šulín z nějakého toho Pochodu pro život dělá poradce na ministerstvu spravedlnosti u nás. To je právě to, že si člověk myslí, stejně jako si mysleli Američanky, že už se jim tohleto prostě nestane, že když ti v nejvyšší soud něco, protože to je totiž taky bezprecedenční, že by nejvyšší soud zrušil něco, co se už dělá 50 let, co jejich předchůdci, jako to normálně, jako se předtím nedělo, jo. A stejně právě spousta lidí říká, že to je průser, protože pokud ruší tohle, takže můžou začít veselé rušit všechno ostatní, co se týká toho jako práva na soukromí, přesně LGBTQ+, že jo, a všechny prostě ženská práva, práva rasových menšin a tak dále. Polební práva. No přesně, no to, no vlastně to tam... Teď nevím, od kdy mají volební právo ženy v Americe. No, já... Fail. Takhle. Já to vím, teda respektive mám to v poznámkách na tedy lákačka na některý z našich dalších epizod, ale minimálně, že jo, tak ty jsi mluvila o právech menšin, takže minimálně třeba volební práva žen a ještě v rámci menšin je jako úplně jedno. K tomu se dostaneme v který z dalších epizod to, teda co jsem našla, to je také hodně zajímavý. Když jsme se dneska třeba bavili o tom Vatikánu, tak... No každopádně, že prostě máš pocit, že prostě je to v pořádku, je dobojováno, že jsme v bezpečí, že... Protože jasně, jako... Můžeme být jako ženy, kterým se to nikdy nestane, nikdy to nebudeme jako potřebovat. Můžeme být hrozně nafrněný a říkat si, jak my to nepotřebujeme, protože jsme dostatečně zodpovědní a tak. Ale spousta té zodpovědnosti a těch informací plyne z nějakých našich privilegií, který prostě, že jsme se narodili do rodiny, která jako měla určitý prostředky, že jsme se nám dostalo nějaký vzdělání a tak dále. A potom stejně, jako stejně zjistí, že ten Šulín sedí na tom, jako na tom ministerstvu spravedlnosti. Zrovna na ministerstvu spravedlnosti. Takže... Tohle je šílený, no. Tohle je šílený. Myslím si, že my můžeme zaklepat, že jsme nejateističtější. No ale pozor, ono to s tím vůbec nesouvisí. Já si myslím, že to s tím souvisí poměrně... Ne vždycky. Ne vždycky, ale jako upřímně si myslím, že to s tím souvisí poměrně hodně, protože když si vezmeš, jak je to v Polsku, jak se to teďka přivostřuje na Slovensku, tak jo, ale třeba v Argentině údajně to teď jako mají normálně, mají jako velmi benevolentní politiku.
To právě jsem právě četla nějaký, myslím, že to bylo, nebo že to bylo ve studiu N, že to byl nějaký podcast, kde se právě bavili o tom, že byla nejhorší na tom je, že se to nedá takhle říct. Že to nejsou jako nutně lidi, kteří, nebo že to nejsou nutně skupiny. Oni se tím velmi rádi jako pod to schovávají, ale že ne vždycky to jako souvisí. Jo. A že třeba, když jsou v Evropě tyhle ty skupiny, že třeba dostávají strašně prachu z Ruska. Jo, to jsem... Že ono tak... je to často, že se často nějaká fakt úplně maličkatá skupina nějakých extremistů, který jako tvrdí, jak jsou hrozně jako katolíci nebo něco, ale mají jako hrozný finanční injekce z Ruska, který jdou k ním úplně stejně, jako jdou prostě k náckům, úplně stejně, jako jdou k odpíračům očkování a tak dále. Že tohle to je jedno z těch témat, jako který... Hele jo, no. To by nesouvisí to jenom s tím náboženstvem. Na druhou stranu asi v zemi, kde je většina lidí věřících, tak tyhle ty skupiny prostě budou mít jako ulehčení nebo lepší pole působnosti. To si myslím, jo, ale třeba v tom Irsku už dávno nebo relativně dávno mají třeba manželství pro všechny. Jo, takže tam to vypadá spíš na to, že to je spíš ten patriarchát, než že by to bylo to náboženství. Ono je to často propojený. Jenom jako já, jenom jediný důvod, proč tohle to říkám je, že si musíme dávat bacha právě, abychom si neřekli, nám se to nestane, my jsme ateistická země. Víš, jako proto ne, to říkám, to, že to s tím jako to, vlastně nemusí souviset. To určitě, to jako určitě nemusí to... jako není to daný, ale jako asi prostě, nebo domnívám se, že v zemích, kde přece jenom jako je většina lidí věřících, tak, tak to je... No ne věřících, pod nějakou církví, to je jako, že asi přijatý jak kdyby líp, nebo s menšíma protestama, nebo nevím, jak to říct, ale tak jasně, prostě, když se podíváme na příběh služebnice, tak to je jako, tam je to velmi Německo... ukázaný, jak původně, jak postupně, že jo, se ukrajují práva a nejdřív a tak nebudete chodit do práce a pak nebudete dělat tohle a pak nebudete dělat tohle a najednou jako come on, prostě jste tady jenom jako porodní mašinky. To vlastně jenom dělohy. Ale vlastně, víš co, protože když se podíváš třeba na Německo, tak já jsem si jistá, že tam poměr jako věřících je tam obrovský. To rozhodně nebude menší než třeba ve Spojených státech. A to někteří z nich jako jsou luteráni a tak, což jsou poměrně přísná náboženství. Hmm. A podle mě by Němce nenapadlo někomu. Víš, jakože to jako katolíci to hodně dělají, ale jako víš, jakože takže se, no, je to takový komplikovaný. To samý Holandsko. Holandsko tam, to jako to jsou luteráni, ne, mám pocit. A věřící, no protože v Evropě nebo po celém světě jako je věřících většina lidí. Tam jako pořád ještě jako je úplně jako běžný chodit do kostela. Hmm. Ale jako třeba v Holandsku, že by někdo se úplně opovážil prostě něco takového udělat, to se nedokážu představit. No, a mají plný kostely každou neděli. Ale to počkej, ne, u Holanděnů ne. U Holanděnů se nebojím. Ale je to pravda, no, že je potřeba se to, no. No, a mělo jako to ještě jedna hluboká myšlenka otce Furá. A zapomněla jsem. Jo, no s tím patriarchátem, jakože mě totiž fascinuje situace, kdy o tom, jestli žena smí nebo nesmí jít na interrupci, rozhoduje nějaký orgán, ve kterém je třeba prostě 80, 90, nebo většina prostě, to je úplně jedno, jestli je to 60 nebo 90, většina procent mužů. Tohle je pro mě úplně jako nepochopitelný. Na druhou stranu samozřejmě taky jako neberu úplně, nebo jako je pro mě třeba hodně ošemetná otázka toho, kdy žena si prostě řekne, je to jako moje tělo, moje těhotenství a vůbec to nebudu konzultovat
s partnerem nebo otcem dítěte a prostě na ten potrat jdu a ty se s tím směš nebo ty o tom ani nebudeš vědět. To je zase jako samozřejmě druhá taková velmi sporná otázka, ke který já vlastně sama za sebe nemám úplně jako jasno, jestli je to správně nebo ne. Svým způsobem si myslím, že to, jako ten otec toho dítěte by taky asi měl mít co říct k tomu, jestli to dítě chce nebo ne. Ale je to pro mě fakt jako strašně neuchopitelný, protože jsem v té situaci nikdy nebyla a tak. Ale jako tohle to, jakože my muži tady rozhodneme o tom, jestli vy ženy smíte nebo nesmíte si rozhodnout o tom, jestli budete mít dítě, jako mně přijde úplně šílený. V kterýkoliv podobě, v kterýkoliv zemi, v kterýkoliv době. To, co mně přijde úplně, a že to už je fakt jako zvěrstvo, je to, co se právě děje v tom Polsku, kdy oni vlastně jako překračují i jako Hippokratovu přísahu a jako tyhle ty věci, jo. Já si pamatuju, hele, to bylo snad na střední, jestli jsme se bavili jako na nějaký biologii nebo něco, jestli nám jako zmiňovala, bylo to opravdu jen taková jako side note, že nám ta profesorka zmiňovala jako lékařskou etiku. A doteď si pamatuju, že nám říkala, tak a jako jedno z těch jako pravidel, co lékaři mají, je, že když je problém při porodu, zachraňuje se matka. Teprve až když matka jako je jako primárně jako matka, když je matka jako stabilní nebo něco, zachraňuje se to dítě. A právě říkala, může se to zdát jako necitlivý, ale prostě ono to dává smysl. Jako, co to miminko bez té mamky, že jo? Zatímco mamka si může pořídit další miminko, hlavně mamka může mít už doma další miminka. A tak dále prostě. A jako tohle to třeba teď jako v tom Polsku úplně... Jako je to šílený. Je vlastně přesně to, co jsi říkala, jakože jednak, že o tom rozhodujou jako často chlapy, nebo většinou chlapy, ale prostě i ta... Vždycky. O tom vlastně rozhodují chlapy, jakože je nějaká země na světě, kde by měli většinu v parlamentu nebo jakýkoliv rozhodovací whatever, jak to nazvem, že ne? Většinu asi ne, no. Jako, rozhodně ne. No každopádně, jako co mě na tom drásá, je to, že jako mají přesně jako ten stát, jak v té Americe jako původně rozumně říkali, že tě do toho stát nemá co kecat, tak to, že mají pocit, že jako ve chvíli, kdy otěhotníš, tak vlastně tvoje jako práva občanský jdou stranou, protože to, že jako máš nějaký set jako reprodukčních orgánů, to tě potenciálně prostě jako devalvujou jako osobu, to je úplně jako šílený. A jako upřímně si bohužel dovedu představit, že v Evropě bude hůř. Když se jako podívám na ty nálady, na ty migrační krize, na to, že tady že jsou takový ty názory jako no dobrý, tak tady přijdou nějací migranti od někud, kteří jsou zvyklí mít jako 5 dětí a u nás, jako když má ten pár jedno, tak je to vlastně ještě jako dobrý. Přesně jako příběh služebnice, že jo? Jako nemáme dost dětí, takže přestáváte mít právo se k tomu vyjadřovat. No. Je to trošku děsivý, no. Doufám, že ty strašné věci, co se dějou teď jako v tomhle tom ohledu právě v Polsku a v Americe, že doufám, že jako tím jako lidi jako procitnou, no, třeba u nás, že si fakt jako budeme dávat bacha. Když doufám, že to u nás jako není, že jaký ty pochody pro život, no fakt doufám, že jsou to nějaký zoufalci. Na druhou stranu, abychom jako taky řekli třeba i jiný úhel pohledu, a tak já jsem četla velmi zajímavou knížku od čínského autora a mimo jiné jedním jako z jejich témat
bylo to, a teď si nejsem úplně jistá, jestli to v Číně ještě stále mají, mám dojem, už, že ne. Myslím, že už ne. Ale že vlastně dlouhý léta měli takovou tu politiku jako jedno dítě a dost. A nutili teda naopak ženy chodit na potrat v případě, že otěhotněly po druhé nebo znovu. A já jsem právě jako, to bylo úplně to, to bylo jako brutálně, já se vlastně, teď si nespomenu, jak se ta knížka, jo, ta knížka se jmenuje Holky ze severu, vydalo ji nakladatelství Verzone a nespomenu se teda na jméno autora nebo autorky, ale vím, že mě tam jako právě strašně zasáhla scéna, kdy tam ty holky vlastně se živily vesměs prostitucí a jedna z nich se jako našla přítele a otěhotněla s ním. A protože nebyly sezdaný, tak taky vlastně donutili nebo jí prostě na klinice bez jakýchkoliv, jako, aniž by se jí zeptali, protože oni se jako, že se v tom příběhu chtěli vzít a že už jako jí požádal o ruku nebo prostě něco takového, ale protože prostě nebyly sezdaní, tak to v čínské politice znamená, nejste sezdaní, takže prostě ty nemáš nárok čus potrate, no, interruce. A mě to tehdy jako, musím říct, strašně zasáhlo zase jakoby tenhle ten druhej jako pohled toho, že existují země nebo režimy, typicky třeba nacistický Německo, který tě naopak jako donutěj vlastně jít na potrat. A i, že se dělo, nebo v Čechách se to úplně nedělo, ale pokud vím, že jo, tak byly takový ty kauzy těch, jako, to řeknu blbě, kastrace. Se to no, sterilizace, aniž by vlastně o tom ty ženy věděly a tak, což se také jako šílený a prostě úplně tohle to jako mě přijde. Ona je jedna, kterým vlastně směrem to jde, že jo? Naprosto no. Šílený, jako šílená devalvace člověka a jeho práv. No, tak to protože ono, my tady o tom takhle mluvíme, házíme prostě interrupce sem, interrupce tam, ale moc dobře jsem si jistá, že i ty Vendy... No já jsem zase prostě slyšela tě špatně, já slyšela jsem interpunkce a chtěla jsem se ti hrozně jako vysmát a v tu chvíli jako mi došlo, že ty to říkáš správně a já blbě slyším. Takže ne, nebavíme se o interpunkci. Ne. Ale že to zní jako, že to tady tak jako chladně se o tom bavíme nebo tak, ale myslím, no jsem si jistá, že i Vendy i já, že to jako nebereme na lehkou váhu, jo? A vlastně i proto je to takhle jako k nasrání s prominutím, že prostě jako žádná žena nejde na interrupci, jako je hurá, já jdu na interrupci. Jasně. Jako nevím, jestli teda na tom konci těch 90. nebo 80. let, jak ty si říkala, ta obrovská čísla, jestli to tak možná chvilku bylo, ale minimálně teďkon aktuálně v naší generaci. To není něco, dneska prostě aspoň v naší sociální bublině. Prostě lidi, děti plánujou. Velmi často, že známe spoustu lidí, kteří se jako trápili tím, že spíš naopak jako plánovali miminka a jako nešlo jim to a tak. Takže, ale i kdyby prostě, že jo, prostě někdo šel na interrupci prostě z nějakých důvodů, to je jedno, tak to jako není jednoduché rozhodnutí. Není to jednoduchý proces. Takže jako je úplně jako to, že má někdo potřebu o tom takhle jako rozhodovat, jako kdyby pro tu jednotlivou osobu to bylo jednoduché rozhodnutí. Jako kdyby ty lidi jako přesně, jako že šli každý měsíc nebo něco. No, tak jako i kdyby šli, že jo, tak by šli párkrát, už potom ono to nejde do nekonečna. Takže on i kdyby někdo to chtěl jako v uvozovkách nadužívat, když si budu z toho dělat srandu, tak ono by to jako taky jako v jednu chvíli jako ustalo, jo. Takže taky by se nic nestalo ve finále třeba. Já nevím, no. No, jednom z předchozích dílů o Britney a Ivetě jsme se bavili o rozvodech a o tom, že jako, ať je to, jak je to, tak rozvod je jedna z nejtěžších situací asi v životě. Byť jsme se tím ani jedna neprošla, tak si dovedeme představit asi, nebo alespoň jako
v náznaku. A myslím si, že u té interrupce je to jako velmi podobný, že asi jsou situace, kde je to rozhodnutí velmi jednoduchý. Ať už ty důvody jsou jakýkoliv, ale myslím si, že jako ve většině případů, teď se mi zase asi rozklepe, ne, dobrý, že ve většině případů to na psychice a mnohdy i fyzickém zdraví ženy, teď to přišlo, zanechá následky, který si nese celý život a troufám se tvrdit, že do dnešní doby je to, že žena podstoupí interrupci, pořád nějaký určitý stigma, jakože o tom nemluvíš úplně, jako, že na první dobrou s kýmkoliv, ale že to je prostě velmi soukromá věc, se kterou se jen tak někomu nesvěříš a nějakým způsobem si jako prožíváš sama v sobě a i když se s ní jako svěříš, tak jo, jako když si vezmu teda nějakou třeba prostitutku nebo whatever, jakoby, tak se s ním třeba klidně jako svěří, ale asi to, co jako hraje navenek, nebude úplně odpovídat tomu, jak to prožívá uvnitř. Mm-hmm. To je nějaký můj dojem, že prostě ten zákrok je něco strašlivě intimního, takového jako bytostného, podstatného, že by si o tom opravdu každá žena měla rozhodnout sama a každá žena by měla mít dostatek informací. Měla by se zvážit pro a proti a nedělat nic pod nátlakem. Nějaký bezpečný prostor, kde jako by se mohla v klidu rozhodnout a kdyby hlavně bezpečně jako mohla tím procesem projít, teď už se rozhodne jakkoliv. Přesně tak. Což teda, pardon, že zase odbočím do nějakého to, ale jak jsou ty takový ty billboardy, který právě vypadá jako hrozně jako hezky s tobou, čekáte nečekaně, dítě. Jak by si člověk, já jsem si myslela, je, tak to je hezký, to je nějaká poradna, kde tě pošlou, prostě když potřebuješ, tak ti asi doporučí, kam máš jít na interrupci. Ne. To jsou ty samý lidi, co předtím lepili v metrech jako fotky plodů. Jo, tak, no. Přijde do pekla. Co budou divit? Že přijde do pekla. No, používejte antikoncepci. A zajímejte se o to, jak je to v jiných zemích a vyjadřujte nesouhlas s tím, pokud žena nemá nebo ztratí právo volby, protože je to důležitý a velmi snadno se to může stát i nám. Respektive nám dvěma už asi ne, protože to nastane v dalších několika letech. No, doufejme. Ale našim mladším sestřenicím, dětem, whatever. Takže jo, zajímejte se o tyhle věci a jako feminismus nebo boj za práva žen rozhodně není něco, nad čím bychom mohli v dnešní době máhnout rukou s tím, že jako hej, vy si vymýšlíte, co byste ještě chtěli. Tohle byly pocity na téma potratů a interrupcí. My vám moc děkujeme za pozornost a budeme rádi za každý váš odběr, like, komentář, cokoliv. A budeme se těšit zase příště. Aha! Takže ty sedí dolít. Ty jsi smutný. No, ty sedí dolít a vám příjemný zbytek dne. Děkujeme za pozornost. Pa, pa!